Čus, švedejky, dnesku švedejku se z dalšího Minecraftu a dneska tady máme lidi pokračování zase z našeho zootycoonu v Minecraftu a dneska budeme lidi pokračovat dál. Minule jsem vám teda sliboval, že bychom dneska měli udělat teda nějaký ty ohrady právě pro ty lvy, zebry a podobně, což mám v plánu, že bychom teda udělali cca někde tady v těch místech, protože by to prostě bylo celkem podle mě ideální, no uvidíme jak to dopadne. A hlavně co dneska já chci taky dodělat to, takže aby jsme teda konečně dosáhli těch 150 návštěvníků, protože momentálně máme 134 a další jako objektiv je 150 a já prostě tu 150 chci dneska hitnout. Prostě doufám v to, že to dneska dáme, protože jestli ne, tak už teda fakt nevím, jak mám teda ty lidi nalákat. Maximálně mi napadá, že bych tady prostě já nevím, jako placeoval prostě všude možné zvířata mezi lidi a třeba by aspoň byla sranda, že jo. Tak ještě bych je spíš asi odehnal, no nevadí. To by byla spíš sranda jenom pro mě. Takže tak lidi, doufám, že se vám bude video líbit, hoďte určitě like, jak to znáte. Tady koukám, že dokonce nám lítá i nějaká včelka s pilem, takže nice. Ale bohužel tady jako bohužel nebejt nemůže, takže tě možná za chvilku i zabiju. Jdeme se to vrnout lidi, jdeme tady začít teda obdělávat tady samozřejmě naše místečko. Nejdřív bychom to tady měli samozřejmě nějak jakoby zdemolovat, protože potřebujeme právě nějaký to místo, kde bychom teda mohli něco jako vystavit, že jo. Takže potřebujeme to tady takhle nějak teda zdemolovat, pomalu ale jistě. Hodíme tady kolem toho samozřejmě i tu bránu, nebo tu bránu, ty naše nějaký stěny tady od toho začátku. Je celkem škoda, že si nemůžete i tady tu ničící věc třeba nějak jako zvětšit, jo. Bylo by to celkem podle mě daleko jako lepší, kdybych si to teda mohl nějak zvětšit. Protože když dám large, ne, tak budu ničit jenom jako takovouhle určitou velikost. No tak to je docela dost napr teda. Fakt jako bylo by to podle mě daleko lepší, kdybychom mohli prostě ničit daleko větší plochu najednou, protože když si to tak vezmete, tady mám takhle prostě roztroušený ty zahrady, no ty trávy a podobně. A je to fakt jako otravný to takhle placeovat, nebo ničit to prostě po jednom, je to fakt jako otravný. Lepší by fakt bylo, kdybychom to fakt jako dělali po vícero. No nevadí. Tak či tak, tady toto teda už tam mám nějak skoro zničený, už jenom fakt jako kousíček a už to máme teda kompletně hotový teda skoro a je to tam, dobrý, máme to, skvělý. A vidím to teda na to, že nejdřív tady teda placeme samozřejmě ty stěny, takže dáme zoo borders a začneme teda s tím stavením takhle hezky. Can place here, jak jakože can place here, kam? Já ti dám, že nemůžem to stavit tady, kam já si za manu. Já jsem tady ten ředitel dětí zoologický, já to prostě chci všude možně, kde, kam já ukážu. No, nevadí, takže takhle to tady teda hodíme, super a jako zatím v pohodě, zatím jako celý, takhle to si tady obstavíme a začneme teda možná asi nejspíš tím, že bychom tady teda dali nějaký ty, já nevím, možná bych začal asi tou zebrou, no, nebo něčím takovým, ještě uvidíme. Přemýšlím nad tím, co jsme vlastně dávali ještě minule, jestli jsme tam náhodou nedávali nějaký ty žirafy, dávali jsme žirafy a teďko si toho nejsem vědomý, protože tady máme slony, jo, máme žirafy, jasně, takže žirafy i koaly tady máme. Dobře, takže žirafy tam dávat nebudu, já jsem právě chtěl dát trošičku žirafy i tady na tu stranu, ale to se moc jako hodí, nebude hodit, takže za ním to dělat nebudu. No a čím teda začneme? Já bych to teda asi viděl na to, že bych se teda kouknul na to, kde teda můžou být teda ty nějaký ty lvy, protože to je asi to nejdůležitější. Ty lvy bych právě chtěl, těma bych chtěl asi jako začít. A já myslím, že lvy můžou být tady v tom prostředí jako žirafy. Takže jo, hele, lev a jo, potom dokonce i ten čítah. Aha. Dobře, tak začneme teda tím lvem, takže to má být teda lokace jaká. To vlastně se zjistím tady na tomhle tom. Forest and savanna. OK, takže stačí, když tam dáme tu savanu. Já si myslím, že savana by úplně totálně v pohodě stačila, protože to má zrovna ta žirafa tamhle, co jsme tam jako předtím měli. Takže, OK, dáme to třeba, počkej, dáme si teda nějaký ten enclosure, kde to máme. Enclosure tady a dáme large pro lvy, nebo dáme medium. Možná bych dal i medium, i když to je fakt jako malý, medium dávat nebudu. Dáme large lidi, jo, a tady máme samozřejmě víc zabedněný. Otoč to, ne, to jsem nechtěl, já to potřebuji otočit. Rotate, ano, děkuju, aby byl vstup tady odsud a jo, place, super. Máme 150 vizitorů, nice. Tak to bylo jednoduchý. V podstatě mi stačilo to tady takhle jako jenom vyčistit, tím asi jsem nejspíš přilákal jako hromadu lidí a tím, že jsem vystavil vlastně i tyhle ty hranice, tak tím jsem je asi taky nejspíš přilákal. No, těžko říct. Ale jsem rád za to, že už máme teda konečně 150 lidí. Takže dnešní jeden goal je splněný. Nice. No a dál, tady máme teda další úkol dát 200 vizitorů, což bude trošičku možná oříšek, i když, no, už máme 159, takže těžko říct. Tak či tak, pojďme se sem teda vrhnout tady do tohohle a já si tady teda spavnu nějaký ty lvy. Ukáž, jak budou vypadat. To je samice zrovna. Nebo počkej, teď mi to teda trošičku zaráží. Teď to nemají být jenom. Přijde, že to jsou jenom samice. Uzi, já chci třeba jako samce, třeba jako jo. Prosím, spavne. Oh, jo, je tady jeden samec, kámo. Nice, další samec. Yes. No, protože mě to prostě bylo trošičku divný, že by tam najednou z něčeho nic dali prostě jenom ty samice, jo. Přece jenom, protože tam je rozdíl mezi tou samicí, že samice právě nemá takhle tu hřívu. Což je taky docela trošičku
trošku i zvláštní, co si budem. No, tak či tak, máme tady teda více samic než samců, což vůbec jako nevadí, ale tak či tak to tak jako si pamatuju, ještě jako když jsme to probírali ve škole, takže prej jste v té skupince, tak tam většinou bývá jeden nebo dva lvy, spíš třeba jako jenom jeden, protože to je vůdce smečky a má kolem sebe víc samic, většinou to tak myslím, že je. No, napište mi ještě tak do komentářů, pokud se mýlím, když tak náhodou, ale mám takový dojem, že to takhle právě má být. Hrozný, a vlastně ještě budu učit něco z geologie nebo ta biologie, to je hrozný. Na to teda nejsem stavený, abych tady ještě jako učil. Dobře, ale tak já tady teda udělám hezky krásně kolem toho teda nějakou takhle hezky cestu. A mohli bychom něco dát asi ještě tady. Jenom teďko přemýšlím nad tím, jako ale kdybychom chtěli dát tu zebru, tak co ona potřebuje? Počkej, schválně koukneme se tady, jestli ona právě může být placenutá někde tady. Merkat. A nosorožce bychom taky mohli dát dneska. Zebra. Forest savana? Jasně, a má rada weed. Takže já udělám teda jedno a to samý, že bych to tady teda placenul. Takže si tady samozřejmě tohoto okopčíme. A pro zebry samozřejmě dáme teda taky velký místo, protože zebry potřebují taky prostě velký prostor. Prostě rádi běhají, že jo, logicky. Takže to dáme teda tady takhle. A dáme sem teda zebru. Zebra je tady, takže jedna, druhá, třetí. Ještě jsou divý zvuky, OK, to jsem teda nečekal. A zeber tady dáme hromadu, protože zebry mají rádi hrozně moc ty stáda, že jo. Prostě why not? Ty gázovi, tady jsou. Nice. Ty divný zvuky dělají. OK, ale máme zebry. Nice. A mohli bychom udělat i mimčo, nechcete udělat, že bychom udělali i mimčo. Počkej, tak uděláme mimčo. Dáme si teda pšenice, že jo, že to je pšenice češtině. Je to pšenice, dobrý, já už jsem si říkal. A půjdete za mnou? Jasně. Jedna, druhá. Hele, mimčo. Druhá, takhle, pojď. Dějte víc miminek. Šup, já chci víc zeber, malej. Ukaž to, ukaž malou. Ježišmarja, prostě malej koník. To je top, nice. Tak máme tady teda i mrňousky, takhle prosím vás, rozejděte se, jo. Šma, to jsou divný zvuky, co dělají ty zebry. Jsem nikdy nečekal, že je takovýhle divný zvuky. Ale OK, je to docela hodně podobný morčatům. Ty tady jako pískaj, ale jo, ty tak jako divně jako kvíkaj, no. Je to divný prostě tohoto, co jako dělají za zvuky. Ale jak, jo, je to zase jako něco jiného, je to hezký. OK, takže jak to máme teda hotový. V tom případě máme zebry, máme lvy, co jsem teda chtěl udělat. A tím pádem budeme muset vymýšlet, co tady teda dál rovnou jako placeme. Protože musím se to tady takhle nějak teda jako vymyslet, jak to tady teda jako hodíme. Přece jenom tady nemáme jako neskutečně rozšiřující se prostor furt neustále. Takže musíme to teda nějak vymyslet. Já si teda dám enclosure zase. Medium tentokrát máme zvoleno. A co bychom tady teda mohli placenout? Můžeme tady teda dát ty nosorožce, ty bychom třeba mohli. Tím dáme teda taky samozřejmě jako soukromí. Takže nosorožci, taky nemají rádi velký kočky, klasika. A taky chtějí teda savanu, jo. Takže dáme tady teda krásně asi zase velký prostor. Já bych jim to dal prostě velký, ale co si bude, máme obří zoo a já tady budu úplně kompletně všechno prázdný, takže prostě dáme obří zoo a čus. Takže takhle to tady hezky takhle teda propojíme. Možná bychom tady mohli dát nějaký, no, nebo ani žádný dekorace dávat nebudu, takhle se mi to líbí. Dáme tady sem teda ty nosorožce, jenom je teda musím najít. Elephant, lion, rhino. Tak, ukáž. Jsou obří. Jaj, ty vypadají velmi dobře. A nosorožce tady dáme tak jenom 4. 5 jsem jich dal dobře omylem. A co mají rádi, prosím tě? Mají rádi zase obilí nebo pšenici, nebo co mají rádi? Ukáž. Musím se na to kouknout, protože já jako si to nepamatuju, že jo. Takže wheat zase. Takže všichni mají rádi wheat, to je šílený. OK, pšenice, děkuju. A hele, jeden. A oni to nechtějí. To je trošku divný, ne? Nemyslíte, že to nechtějí? Nikdo to nechce, takže asi evidentně pšenici rádi nemají. Tak to asi chybička trošičku, no. To jsem teda nečekal, že jako takhle se prostě jako samotná hra prostě v něčem zmírí. Já bych teda taky neřekl, že by jako jedli pšenici. Když, no, zoologicky nikdy nevíš. A my jsme teda dodělali nějak tady tu naší lokaci, co se týče těch zeber, nosorožců a všech možných dalších tady stvoření. Tak to vidím na to, že bychom tady teda dali samozřejmě i tohohle geparda, aby nám to tady takhle samozřejmě takhle jako nějak dodělal, že tu oblast. Geparda? Počkej, co se jí spavnulo vedle mě? To byl nějaký villager, co jsi říkal. Geparda dáme, koalu jsme měli, merkat, no to už myslím, že jsme placeovali tohodle, nějakýho tura, toho bych taky tady chtěl. A to je všechno, takže vlastně už jenom dvě nějaký místa bychom teda tady měli teda udělat. Takže první, co bychom teda udělali, jak je samozřejmě teda nějaký ten, tady dáme medium, takže bychom tady teda dali nějakého toho geparda. Geparda bych viděl na to, že dáme takhle krásně do prostředka a že kolem něj dáme teda nějakou tu takovouhle hezký cestičku, aby ty lidi to mohli krásně jako obíhat.
obíhat, nebo obíhat, obcházet kolem něj a koukat se ze všech stran na něj. Takže, geparda, že už mám 200 vizitorů. Ty to tak dneska rozšiřuju, to je šílený. To je mega dobrý. To je mega dobrý. Já jsem má spokojený. OK, dáme tady teda dneska toho geparda. Gepard, kde máme geparda. Tady, hele, čítah. OK, takováhle číča. Dáme jich tady třeba víc, no, třeba takhle 6 bychom jim tady mohli dát. A na 100% teda čítah, ten bude mít rád maso, takže dáme, já nevím, mít. No asi ne, to jak to mám vyhledat boha. Asi nějak prostě vezmu syrovou kotletu a nazdar. Prostě můj tam prostě pleskru, jo, no, počkej, musím takhle jít pryč, tak, syrová kotleta. Kotletka jedna, a máš rád kotletu? A jasně, že má rád kotletu, takhle, tady napapejte se kotlet a budeme mít mrňousky, ukáž. Ježíš, to je roztomilý, kámo, že to je tak roztomilý, no tak to ne, tohle je taková roztomilá číča, to je hustý, ježíš, to je top. OK, hele, fakt jako ty zvířata jste tady v tom zoo buildru normálně na 100% strašně povedli, to fakt se mi strašně líbí. OK, hele, takže tohle bychom teda taky měli, a teď bych to teda viděl na to, že bychom tady mohli dát ještě teda poslední zvíře, a to konkrétně teda, jak jsem říkal, toho tura, jo, na toho tura, ale to vidím tak, že bychom teda dali large enclosure, a ten bychom mohli placenout. No, počkej si, tak to vidím asi možná, že to asi placenem tady a dáme to teda takhle sem s tím, že tady v těch místech bychom teda dali zase nějaký restaurace, jo, aby to tam se to trošičku rozšířilo, aby tam prostě přišlo jako víc lidí, aby ještě tak tam mohli prostě asi něco hezky jíst, že jo. Takže, potřebuju teda toho tura, Wildebeest, když má ten jméno zase. Co žádný za zvuk, kámo, to trošičku nechápu, ale dobře, dáme jich tady teda trošičku víc, prosím tě, co oni mají rádi, předpokládám, že budou mít teda rádi zase pšenici, že jo, jako logicky, takže pšenice, kámo, dej mi pšenici a jasně, hned se zvedají, takže papej, prostě klasika, krávej, no, co jiného bych jako to očekával a chci vidět mrňousky, ukaž mi je, ježišmarja, jak mám mrňavý ty krohy, ježiš, to je top. Mrňavý růžky, Ježíš Maria, když máte dobré, mně se to strašně líbí, prostě takhle ty mrňousové, jak tam vždycky najdu se jako objevěj. A jako je pravda, že prostě potom ty lidi mají rádi taky prostě jako by nějaký ty mrňata, jo, v tý zoo, prostě vždycky, když se ví, že tam prostě evidentně jsou nějaký děti od zvířat, tak prostě jo, jdem tam rychle se je podívat. Normálka prostě, to je fakt super. Ještě by zároveň bychom teda mohli udělat i tady jako teda lva, možná bychom mohli rozmnožit, takže dáme zase kotletu, dáme se zase kotletku, hezky, děkuju. A jeden, druhej. Hezky se rozmnožte, co to bude malýho, ukáž. Ježíš, takže další holka, jo, takže super. Takže oni se můžou rozmnožovat i mezi sebou takhle jako i ty holky, jo, to je trošku jako divný, ne? No, dobré, nebudeme to řešit. OK, takže takhle to teda máme. A já bych to možná dělal spíš asi na to, že to dneska ukončíme. Možná to tady dneska takový trošičku kratší videjko, nevadí, ale příště se můžete těšit, že tady bude mít teda konečně ledního medvěda a já se pokusím tady sem přitáhnout i nějakýho toho tučňáka. Teda samozřejmě, pokud to půjde. Takže uvidíme, jak to dopadne. Zatím se mějte, zatím. Čus.